Zdravíme vás. Přes noc mě napadlo, že by bylo super udělat nějaký kratší videa, které nejsou třeba nějaký velký díl a který by vám dávaly nějaký tipy. Takže tady to bude takovej tip z fleku, cestovatelský tip, když nemáte žádnou jinou možnost a musíte improvizovat. Takže o tom, co se stalo a jak jsme to vyřešili, vám řekne teďka Míša. Stalo se to. V noci nás tady něco napadlo. Spíme, ráno se zbudíme a celý pokousaný kotníky. Všude takhle. Všude pokousaný, ale jenom kotníky. Tady občas takhle byl nějaký kousanec, ale to nevadí. Kotníky, strašně to svědilo. Vůbec nevíme, co to bylo. Jsme si mysleli, že nás pokousalo někde něco venku nebo něco dobrý. Druhý den ráno, to samý. Zase jsme byli celý pokousaný, nový kousance, svědilo to jako blázen. No, tak jsme usoudili, že to asi bude něco tady z té postele. Přece jenom spí na tom stovky lidí a ty matrace nejsou nijak čištěný, vždycky je na to hozený jenom prostíradlo, takže to pravděpodobně bude nějaký parazit z té postele. Nějaká blechá štěnice, ale vylezalo to jenom v noci, no, takže štěnice jsou noční, takže si myslíme, že to byly nějaký štěnice. No a vzhledem k tomu, že tady v tom okolí není nikde žádný obchod, nic, takže se tady nedá koupit repelent, který bychom nastříkali na sebe, nedá se tady koupit ani nic, čím bychom vystříkali tu postel. A repelenty Predátor nám zabavili na letišti. To všichni už vědějí. No a výměna pokoje tady moc nehrozila, protože neměli volný pokoje a i kdyby měli, tak třeba by to tam bylo ještě horší, že jo? Takže jsme museli zaimprovizovat a koupili si prach obyčejný ocet. Úplně obyčejný ocet, mají ho tady v každém mini obchodě, mini shopu, nebo jak oni tomu říkají. Winegar. Takže jsme si tím namazali celý nohy, já jsem si tím namazala i tělo radši, a to, já jsem takovej blázen. A od té doby nás nekouslo vůbec nic. Takže ocet, super věc, pomazat tam, kde nechcete, aby vás něco kouslo a od té doby na nás nelezlo nic. Takže ocet. Good. Nad zlato. Akorát byla taková ta noc taková trošku příjemná na pachy. Ne, smrdilo to tak 10 minut, pak si na to člověk zvyknul. Takže tady to byl náš první tip z fleku. Je to jenom taková blbost, která třeba může někdy někomu pomoct. Mně osobně to třeba zachránilo život, jo, protože více mi chutnal já byl prostě úplně poškrábaný, jak jsem si to škrábal, jo? Takže to bylo úplně až do krve a hrozila tam potom nějaký riziko infekce, že bych si tam třeba zanesl z moře nebo z něčeho z písku a tak dále. Takže mě ocet v tuto chvíli zachránil fakt život a jsem neskutečně šťastný, že jsem se tím potíral, i když to byl teda smrad jak blázen. No. To je všechno. Uvidíme se u dalšího typu z fleku. Čau. Čau.